Čusky lidi, vítejte u nového videa a dneska tady máme druhý díl ze hry Agario. Postup je pořád stejný, nic se na tom nezměnilo. Jako vážně. O něco větší než já a sežere mě. OK. Ňuf, ňuf. Sakryš, já to nemůžu sežrat, já jsem moc malý ještě na to. Teď se na to musím pořádně soustředit. Na nějaký blbec, tak to opak sežeru. Co? What the fuck? On je stejně velký jako já. Ach jo. OK. Budeme asi muset tady jezdit bez toho, aby jsme mohli vyplivovat kuličky. Trouba. Tak tam nejdu, ať to nějaký agar sežere. Jo, tady budu dávat ňuf ňuf. A pak budu velký. Trošku se mi to asi nějak posekává, jak vidím. Ale to snad nevadí. Ach jo. Jo, a kdybyste nevěděli, tak pod tím videem budete mít odkaz na můj Twitter. Určitě tam zanechte like a nějaký dobrý komentář. A pak ještě do komentářů mi napište, co bych měl ještě natáčet. Protože já vůbec nevím. Ne, já to chci sežrat. Cože? Jako vážně on to byl nějaký člověk. Jako já, jo. Tady si postává. V pohodě jsem nějaká koule. Určitě si budu myslet, že mě někdo vypliv. A nejde ham. To jako vážně, jo? Vy tohle chcete říct. Že se vážně, jako tohle může stát. OK. Tady té doby se nebudu pojmenovávat, aby to takhle mohlo být. Tady jsou troubové. Ne, pryč. Divně se mi to nějak divně se mi to poposekává. Mě asi mám takový špatný pocit, že mě tady brzo někdo sežere. Hello, se mi to nepoposekává. Se stalo. Kokote. Ne, nic nechci. Já jsem se zapomněl podepsat. Jo, jak jsem říkal, jasně. To jsem říkal už. Taky já se ještě nemůžu ani rozdělit. Kolečko to není. Ne.
Jak ono se dá sestavit? Minule vím, že se nám dařilo a sežrali jsme jenom měsíce. Jeden měsíc. Tak dneska doufám, že se nám povede líp. Troubové. Dneska jsem to dořekla, už se nám daří. Sežrali jsme 2, možná malý, ale i tak. Sežrali jsme víc než normálně. A čím se teda plive? Určitě mi do komentářů taky napište, jak se plive, protože já jsem takový trouba, že to vůbec nevím. Já to vůbec jako nevím, jak se tady má jako plivat. Jak se to dělá, poraďte mi vy dole v komentářích. Jo, a možná bychom si pak, mám ještě připravenou jednu sérii a to šlitr, jo. Je to podobný, už jsem to viděl u nějakých youtuberů a docela dost se jim to dařilo. Je to podobný, ale má to jinší princip než tady ta hra. Ale a hodně větší k nasrání a lepší. Teď jsem snažil se vyplivnout. Well, fuck you, bitches. A teď budeme zase muset začínat od znova. No to je nádhera. Začínáme zase od začátku. Tady si nabereme nějaký ty ňuf a pak někoho bychom mohli zase sežrat. Trouba! To už je třetí koho jsme dneska sežrali. Fuck. A teď mě vážně haj až fuck. Ach jo. Ok, dáme ještě poslední hru a pak už tady ten let's play ukončím. Protože mě to nebaví tady. Trouba, rozdělil se zbytečně. Nech mě rom. Nemůžeme sežrat. Jestli to tak laguje. Až je to blbý. Ok, ještě bychom si mohli zkusit třeba Timmy. Jsem zrovna zelený. Červený. Jo, jsme druhý. Zelený, dejme nějaký ty koule a já ti za to nakrmím. Please. Jdem na ně, pojď. Pojď na ní.